No, nesmíš se dotýkat drátu, no. Tak tohle to je David u elektrického ohradníku. Jenom debil nebo vůl se může chytit elektrického ohradníku v dešti. Elektrický ohradník zadrží pouze voli. Toto je záběr jednoho z nich. Pozadí krásné hory, které nejsou vidět. Tak snaž se, ale... Já vám tomu hodinu maximálně 2. Já bych šel jedno po druhém, ale obě najednou stejně nedáš. Já cvak v obě. Jako cvakneš je hned, ale vycvaknout není sranda. Ale trošičku mi to jako by brní v prstech. To teprve začne, vole. Počkej, tak mi pomůže. Asi